Tak čau, čau všichni. Tak dneska jsem tady s dalším servisním videem, konkrétně, tak jak vidíte, tak to bude u motorů a bude to teda u Škodovce, Volkswagenu, potažmo Fabie první generace, v tomhle případě. Jo. Je 1.4, 16 ventil, ale skoro všechny ty motorizace to mají stejně nebo podobně. Upozorňuji, stejně úplně ne, jo, jsou tam drobný rozdíly, na to bacha. No a konkrétně tady zabírám vlastně tuhletu věc a to je EGR ventilu tohle motoru, jo, takže takzvaný EGR. Takže určitě znáte, k čemu tahle věcička slouží. Ještě udělám asi nějaký solo video na nějaký popis téhle věci, jak to funguje, k čemu to slouží, k čemu je to dobrý, k čemu je to špatný, co s ní dělat, jak ji udržovat, jak ji opravovat, jak ji neopravovat a podobně. Takže to ještě uděláme. No a tady dneska budeme řešit teda to, že ten EGR vlastně tady funguje špatně a ukážeme si, jak ho odstranit, jak ho zaslepit. Takže jdeme na to. Tak k zaslepení toho EGRu jednoduše potřebujete jednu věc. Tadyhle je vlastně přívod potrubí z výfuku. Přímo vlastně do toho ventilu. Ten se nachází tadyhle v tom. Je má vlastně elektrický ovládání a tadyhle má podtlakový ovládání. Jo. Tak takhle trošku posvítíme. Tak podtlakový ovládání můžete řešit, nemusíte. Já jsem ho zadělal šroubkem, protože ta hadice tam chyběla, nevím, co s ní kdo udělal, takže jsem to radši zaslepil a už to teda zlepšilo vlastně chod toho motoru a vlastnosti, ale ještě teda se to projevuje blbě. No a jak se to projevuje? Zejména to poznáte poklesem výkonu a taky tím, že to auto na volnoběh kolísá. Kolísá, hodně ten volnoběh a klepe a samozřejmě tím, jak ten EGR ventil buď odchází, nebo se spíš zanáší víc a víc, tak se to stupňuje, jo, to kolísání a takový kuckání vlastně toho motoru. Jo, s největší pravděpodobností to dělá právě ten EGR ventil. Jo, takže my ho jdeme zaslepit, no a postačí nám k tomu takováhle sada, která se dá vlastně koupit. Je to vlastně plech, jo, takovýhle kus a plus teda ještě k tomu dodávají dva kusy těsnění. No, tenhle ten kus nebo mezikus my vložíme právě semhle mezi ventil a vejfuk. Takže tady nám stačí povolit dva šroubky, vrazit to tam, přitáhnout a máme hotovo. Takže jdem na to. Tak a v tomhle případě to teda máme dvě třináctky. Jo, takže jdeme je povolit. Tak budu k tomu potřebovat druhou ruku. Jinak buďte opatrní, jo, jsou to šrouby, které jsou namáhané, tak abyste je nezlomili. Jo. Tak, takhle jsme to rozesadili, dali vlastně na stranu. Jo, a teď tam můžeme dát teda tu podložku. Jo, ten EGR se teda taky celý hejbe. No a takhle vypadá vlastně původní podložka, která tam je. A místo ní teda dáme tyhle to. Ten soubor těch tří. Takže jdem na to. Tak a takhle to vypadá na místě. Jo, takže vidíte tam takhle ty vrstvy, které jsou tam navíc teda. No, dotáhneme, jak to jde, a je to cajk. Jo, drží všechno. Takže jo, takže máme hotovo. Tak já díky za pozornost. Doufám, že jsem vám zase poradil nějaký trik, jak ušetřit prachy a auto, aby zůstalo celý. Takže mějte se. Díky za sdílení, odběry, lajky. A samozřejmě za podporu a za to teda děkuju všem současným členům.
Tak jo, mějte se, čau.